kola. Slovenská smečařka Dukly Liberec Lucia Herdová je teď s námi ve spojení. Dobrý den do Brna, Lucie. Dobrý den. Od vás fantastický výkon, byť to nestačilo na vítězství. Co chybělo k tomu, abyste dokázali vyhrát ještě ty 2 sety po tom, co jste zvítězili ve 3. sadě? Tak ja si myslím, že tie prvé 2 sety nás Brno vynikajúco bránilo. My sme to mali naozaj ťažké. A myslím si, že v každom sete bolo zo pár momentov viac chyb po sebe, väčšie také pauzy. Takže to musíme odstrániť, aby sme sa proste zase dostali späť do hry hneď po prvom sideoute a ne až po 3. Ahoj Lucko, tady Míša Doležalová. Já bych ti hrozně moc chtěla pogratulovat k tvému výkonu a chtěla bych se tě vlastně zeptat, jestli si čekala, že budeš mít takový přísun balónů, protože normálně to u vás nejsou smečařky, které mají prioritu, ale ty si dneska vlastně první 2 sety svůj tým držela a vlastně šelmy tě zastavili až teď na konci zápasu, takže to by to útočně perfektně vycházelo. Tak jak to vidíš? Hraje se ti s nimi dobře? No, jsi v takovém laufu, že vůbec nepochybuješ? Tak ono je to výhoda v podstate, lebo ja som vpredu aj s Niky Kvapilovou, takže podľa mňa tie bloky sa trošku sústredia tam viac na ňu a tým pádom na mňa tam mám trošku letiaci blok, takže je to pre mňa v podstate troška jednoduchšie, ale i tak si myslím, že vlastne v tom 4. sete už tam oveľa lepšie dochádzali na tie bloky a už to trošku viac čítajú tú našu hru. Takže sa na to budeme musieť pozrieť a ešte sa lepšie na nich pripraviť, aby sme ich snáď porazili doma. Lucie, co únava, protože odehráli jste 5zápasovou bitvu v semifinále playoff Extraligy. Cítíte se unavené? Možná i třeba cesta autobusem do Brna mohla být únavná. Tak my sme vlastne prišli o deň skôr, takže si myslím, že podmienky na zápas sme mali vynikajúce. Tak samozrejme chýbal tam ten čas. Tá séria bola veľmi dlhá, ale je to finále, s tým sa počíta. Proste ideme do toho so všetkými silami a pokúsime sa vyhrať. Budeme vám ve čtvrtek držet palce. Slovenská smečařka Dukly Liberec Lucia Herdová byla teď s námi ve spojení. Děkujeme za váš čas a Děkujem. uvidíme se zase ve čtvrtek.